Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u pořadu Nad dopisy posluchačů s interakcí jako každé pondělí. Dnes bych se s vámi chtěl podělit o několik poznatků. Tak za prvé, vidíme všichni, že se přímo v budově ústavního soudu sešli, řekl bych, největší zrádci národa. Byl tam předseda ústavního soudu Rychetský, který si plete práci předsedy ústavního soudu se třetí komorou parlamentu a rozhoduje o dění, tady v republice, bez ohledu na to, jestli to je nebo si není v souladu s ústavou. Vys třeba oni zdanění církevních restitucí, protože jestliže tady v republice díky zákonům musíme všichni občané České republiky platit daně z peněz, které dostaneme, proč by peníze, které dostane církev v budoucnu, a to v hotovosti, protože se jednalo celkem o 73 miliard korun v hotovosti za období 33 let od schválení toho zločinného zákona, tak nevím, proč by ona za to neměla platit daně z toho, z těch peněz. Protože vy, já, všichni, kteří dostaneme jakýkoliv příjem, tak musíme to zdanit. A nechápu, proč církev ne. A ty se tam slezli. A navíc se tam dohodovali o tom, jakým byl tam Pavel Rychetský, Lenka Bradáčová, Pavel Zeman, Anna Šabatová. No zkrátka, výkvět zrádcovské elity národa. A oni se tam domlouvali na to, jak nám, občanům České republiky, na internetu zavřít ústa, abych byl slušný. Zkrátka a dobře, byla to konference o zamezení nenávisti na internetu. A teď se zalistujte v paměti a podívejte se, kdo píše nenávistné zkazy na různé diskuze pod webové stránky, na Facebook, na Instagram a já nevím, na co všechno, na té sociální sítě. Píší to lidé, vlastenci? A nebo to píší nenávistní pravgoláskaři, protože vidí a cítí, že jim začíná zvonit hrana? Ale ti se omezovat nebudou. Budeme se omezovat my, kteří říkáme pravdu, píšeme na ten internet pravdu a ta se jim nelíbí. A tak právě v těchto intenzích se koná další taková akce a to je problém se schválením dvou výročních zpráv České televize. Ono to spolu souvisí. A já za chvilku se dozvíte, proč. Podle zákona, pokud sněmovna dvakrát neodsouhlasí výroční zprávu České televize, padá rada České televize a může být odvolán, ne že musí, může být odvolán generální ředitel České televize Dvořák. A ejhle, podívejme se, z kterých stran se etablují oni zrádci národa, co se sešli v budově ústavního soudu. Pavel Rychetský, komunista, potom ČSSD. Pavel Zeman, ČSSD byl. Paní Bradáčová nevím, ale Anna Šabatová byla olympijské hnutí, tedy občanské hnutí. A to bylo to pravdolářské občanské hnutí, o kterým včera ve zprávách komentovaný hovořila Soňa Zikundová, jak tam říkal prezident Klaus, kterého já nemusím, ale on tam měl v tomto pravdu, že v roce 1992 dostali pravdoláskaři první velikou ránu. Oni se totiž ti pravdoláskaři, kteří ovládli občanské fórum, tak když vzniklo na popud Václava Klause ODS a tehdy to vypadalo, že to bude opravdu normální pravicová strana a nikoliv výtah k moci a v podstatě strana, která klientelistická strana, která se podílí nebo podílela později na rozkradení republiky šíleným způsobem, větším než za Bílé hory, tak se ty pravdoláskaři z toho občanského fóra vyčlenili, jako to zrušili, to skončilo,
a založili si takzvané občanské hnutí. Zkrátka to mělo OH. Já jsem jim říkal vždycky olympijské hry. A jak to dopadlo ve volbách v roce 92? No samozřejmě propadli na celé čáře, protože už tehdy za dva roky po té euforii už začali lidé, občané České republiky, tehdy ještě Československa, zjišťovat, co to ti pravdoláskaři vlastně jsou zač. Že nás tam podvedli. Nás, který jsme se podíleli, a podíleli jsme se ti, my všichni, kteří jsme byli na náměstích 17. listopadu a kteří jsme potom v 90. roce masivně volili Občanské fórum, když to získalo 90% hlasů, tak jsme najednou začali se pomalu probouzet z toho snu o svobodě, pomalu jsme se začali probouzet z toho snu o spravedlivém státu, začali jsme se probouzet ze snu a ze slibů o tom, že za pár let při své pracovitosti českého národa dosáhneme úrovně Rakouska a dokonce někteří optimisté hovořili o Německu. Ale první dva roky bylo vidět, že jsme vedeni někam úplně jinam. Že jsme opět naletěli jsme lhářům, podvodníkům a sketám. A tak jsme jim to dali v tom roce 92, dali pocítit tím, že jsme pravdoláskaře v OH, občanském hnutí, nevolili, nedostali se do parlamentu. A tak se rozlezli do všech možných stran. Vlezli i do Občanské demokratické strany. Založili si elitářskou stranu ODA. Ta taky zkrachovala, protože se ukázalo, že to byli zase jenom zloději, kteří ovládli privatizaci a rozkrádalo se mohutně. Za jeho vedení jejího člena se vytvořil takzvaný garanční fond. A tam se, nebo se to potom nazývalo ještě jinak, tam za podvodníka prezidenta Klause, který vykřikoval, že má vyrovnaný rozpočet, protože všechny dluhy, které byly z bankách, zásluhou privatizace, kdy se rozdával majetek a dluhy se, úvěry se neplatily a bylo to řízené a úmyslné, tak se dávali do tohoto takzvaného rezervního fondu. A tam byla ohromná částka, mínusová částka, tam byly ty ohromné dluhy. Ale on mohl křičet, že má vyrovnaný rozpočet. No bodeď by ne, když tohleto do rozpočtu nedával. Když potom nastoupil na premiérské křeslo Miloš Zeman, tak co udělal jako první? Řekl, že není poctivé vůči občanům dluhy dávat někam bokem, tajně, aby to nikdo nevěděl, a hned je zařadil do rozpočtu a rázem jsme měli 80 miliard dluhu. Prvních 80 miliard. A tehdy se řvalo, podívejte se, pravicová strana ODS nebyla neměla dluhy. Ale že to uklízel do toho rezervního fondu, privatizační rezervní fond, nebo jak se to jmenovalo, Klaus, tak to už nikdo neříkal za Klause. A Zeman to řekl na orovinu a proto jsme najednou byli v těch dluzích. Stát, který v 89. roce neměl dluhy. Měli jsme asi 11 miliard dolarů, tehdy se to počítalo v dolarech dluhů, a přes 37 miliard pohledávek. Například tehdejší Sovětský svaz nám dlužil 24 miliard. Nabízeli nám to za prvé dát v ropě, anebo v vojenské technice, že by nám zadarmo v podstatě udržovali ty docela perfektní letadla MiG-29. Mimochodem do dneska slouží v Polsku ty 29. A na tu to vůbec nevadí. My jsme to tenkrát vyměnili kuze za 11 polských vrtulníků Sokol a lítali z toho dva. No, to byl ekonomický náměstek na ministerstvu obrany tenkrát pan Kalousek, padáky, znáte to, noční vidění tanků, 15 miliard čudu a tak dále. No pan Kalousek to byl opravdu nejlepší finančník a ministr financí země koule a přilehlého okolí, pokud možno přilehlý galaxii, já bych tak řekl. A tito lidé neustále se snažili z nás udělat kolonii,
tak, jak to měli nalinkované. Podařilo se jim to. A teď, když se začínají po 30 letech, Ježíši Kriste, to je doba, po 30 letech, nebo on už to začalo před 10 lety, tak po 20 letech se začínali lidé probouzet a rozšířil se internet, vznikly sociální sítě, tak najednou zjišťují tyto pravdoláskařské elity, že si lidé na těch internetových stránkách mohou říkat pravdu a informace. A tak se nejdřív musela zgleichschaltovat televize. V roce 2000 tam byl puč, obsadili to v zaměstnanci pravdoláskaři a drží to tam do dneska. A jak to vypadá s televizí? Jestli pak jste viděli v České televizi a je jedno na jakémkoliv jejím kanálu záběry, jak to vypadalo v Barceloně. Jak tam stříleli do těch lidí protestujících, kteří nechtěli, ti lidé nechtěli nic jiného, než aby propustili z vězení do nebe volajícím nespravedlivým rozsudkem lidí, kteří se chtěli jenom v referendu dovědět, představitelé autonomní oblasti Katalánska, zdali lidé by chtěli být dále pod Španělskem a platit mu 60% rozpočtu, anebo víc sami. Když se to stalo v Kosovu, tak všichni drželi ústa, ti sluníčkáři, pravdoláskaři, eurohujeři a různá tato svoloč. No samozřejmě, protože tam potřebovali mít Spojené státy největší vojenskou základnu v Evropě. No tak se to muselo oddělit, Srbové by to nedovolili. Tak vznikla válka v Jugoslávii. Musela se Jugoslávie rozpadnout, museli se osamostatnit kosovští, UČK, obchodníci s orgány, vrazy a hodilo se to na krk. Všechno se to hodilo na krk Srbům. A to bylo ticho. A tito lidé, teď, jak fungují, tak to řeknu na dalším případě. Dostal jsem dneska v telefonát, potom maily od příslušníků československých vojáků v záloze za mír, konkrétně jejich velitele Ivana Kratochvíla, ale i od představitelů zemské i národní domobrany. A proč? No protože poslali mi, já nekoukám na českou televizi a všechny informace dostávám mailem od lidí. A tak mi přeposlali záznam pořadu 168 hodin. Nejdřív tam byla nějaká blondětá holka, já si nepamatuju jméno, pak tam byla nenávistná Nora Fridrichová, která je mezi českým národem tak neoblíbená, že jí v tom nějakým tom tancovacím pořadu, já to taky nikdy neviděl, takže jí vyhodili hned v prvním kole, co to bylo možné. A tam byla názorná ukázka manipulace české televize a veřejnoprávních médií ostatních českého rozhlasu a mainstreamu jako takové. Kdysi byla nějaká demonstrace na proti migraci. Všichni vidíme podle nespočetného počtu videí, jakým způsobem se chovají migranti, ať už arabští nebo afričtí, v západní Evropě. Není den, aby tam nebyly vraždy. Není den, aby tam nebyly násilné činy. Například ve Švédsku už se ani o tom nepíše, ani se to neregistruje, protože tam jich je tolik, že raději ženským, aby chodili do práce v té tretrách, aby těm násilníkům, co je znásilňují, tak aby mohli utéct. Dále tam radí ty policajti, představte si, ženským, aby nechodili vůbec ven sami, i přes den a všude, ale aby se združovali a pokud možno, aby měli nějakou mužskou ochranu, jako chlapi, který by si s nimi. A na druhou stranu švédský prezident policejní prohlásil, že Švédsko ztrácí, teda orgány švédské ztrácí na švédském kontrolu, že už to převzali migranti. Totéž ve Francii, totéž se děje v Německu, víme to od Zdenka Chytry, totéž ve Velké Británii. A na to konto byla nějaká demonstrace, kde vystoupil i podplukovník Ivan Kratochvíl s projevem, že by měli mladí lidé se cvičit v zacházení se zbraní, protože může nastat chvíle, kdy na obranu naší vlasti, svých rodin, manželek, dětí,
budou muset vzít mladí muži do ruky zbraní, aby se ubránili, abychom nešli na porážku jako ovce. A potom se navzájem ptal, jste ochotni vzít na svou ochranu zbraň do ruky? A najednou Česká televize v pořadu 168 hodin to úplně otočila. Paní Feldrichová prohlásila o tom, že podle výroční schůzí BISKY jsou národní, zemská, domobrana a českoslovenští vojáci v zamír bezpečnostním rizikem pro stát, to tam říkala, protože usilují o ozbrojenou změnu režimu. A dali tam úryvek, vyseknutý úryvek z tohoto projevu Ivana Kratochvíla. Jednu jedinou otázku. Jste ochotni vzít do ruky zbraň? A to náměstí říkalo ano, protože chtějí bránit svoji vlast a své rodiny. Ale tady to řekli v podstatě opačně. Jestli jsou ochotni vzít zbraň na ozbrojené povstání proti režimu. A to není jenom manipulace, vážení. To už je doslova štvanice, lhaní. A řekl bych, že to přesahuje všechny meze jakéhokoliv sdělovacího prostředku. Natož veřejnoprávního. To se děje. A tady, prosím vás, tady se schází přímo v ústavní budově ústavního soudu, se scházejí ti největší sluníčkáři a budou se snažit nás tady v podstatě, řekl bych, umlčet zákony, aby jsme nemohli tady psát na těch internetech v těch diskuzích pravdu. Už předtím se přijímají zákony vyšlé z Evropské unie, z Evropské komise, aby nám znemožnili se scházet a domlouvat se, abychom se náhodou nedomluvili jak na ně. Protože zákaz kouření v hospodách, to je jenom kvůli tomu, aby se tam chlapi nemohli sejít. A podívejte se, kolik těch hospod, venkovských hospod, kde těch chlapů se dávalo, kolik jich je plných. Žádná. Maximálně v létě se dějí venku, ale teď, když se ochladilo, tak to zeje prázdno. To zeptejte se hostických ve vašich obcích, pokud se v menších obcích. A navíc, oni chtějí zákonem, říkal pan Hamáček, zákonem chtějí zakázat tyto organizace, jako jsou domobrany nebo vojáci v záloze. Proč zákonem? Protože kdyby to chtěli zakázat nějak soudně, tak by museli u soudu dokazovat příčiny a důvody. Když se to zakáže zákonem, plošně nemusí pan Hamáček nic vysvětlovat, nikomu nic říkat. A poslanci to schválí a tihleti lidi, kteří ve svém volném čase se věnují výcviku mladých kluků, ale i děvčat, aby se nenechali podřezávat, okrádat a zabíjet, strkat pod metro a pod vlaky jako ovce, tak je chtějí zakázat zákonem. Hold, budou muset přejít do ilegality. A další taková věc, o které bych se zmínil, než začnu dávat možnost vám. Teď už mi tady někdo volá, ale víte, mezi slušnými lidmi to chodí tak, že když jeden hovoří, tak ti druhý ho nechají dohovořit. Já to dělám tak, že nejdřív povídám to, co mám na srdci a potom jasně řeknu, že je prostor pro vás, pro posluchače. Ale jsou lidi, kteří jako tento telefonát, který se snaží dovolat, aniž by vůbec poslouchali to, co říkám. Víte, ona to je taková elementární lidská slušnost. Tak já to dokončím. A potom, až dokončím, tak budete mít spoustu času na telefonáty a SMSky. Česká televize, napsal to o tom krásný článek, nejenom Jaroslav Foldyna, ale další člověk, myslím, že to byl poslanec, ano, tak napsali jasně, jaký bordel, jak té české televizi je. My to víme už od Jaromíra Soukupa z Barrandova, když tam ukazoval ty začerněné smlouvy. Přitom tady existuje zákon 106, který nám jasně říká v rámci Evropské unie a v rámci listiny základních práv a svobod, že občan má nezadatelné právo
na svobodný přístup k informacím, a to je v onom přijatém zákonu číslo 106, a tam se ty informace ten člověk má dovědět tak, jak jsou stanoveny, pokud se jedná o státní instituce a společnosti firmy. Samozřejmě tento zákon se nevztahuje na soukromé subjekty, to je celkem logické. Ale Česká televize je státní. Česká televize není soukromý subjekt. Nikoho by nenapadlo chtít třeba po televizi Nova nebo Prima, aby u někomu ukazoval, jaké má smlouvy s tím nebo s tím. Protože ti nedostávají, tyto televize nedostávají státní daně, státní příspěvky. Ale my musíme platit televizní a rozhlasovou daň, protože to musíme platit. Tak máme právo vidět, kam ty peníze jdou. No a nebylo to. Stejně tak si vydobili ředitelé České televize a rozhlasu, že nejvyšší kontrolní úřad, který má právo ze zákona chodit i na ministerstva, teď se dokonce pustil do ministerstva vnitra, taky tam objevil nějaké nedostatky, tak tento nejvyšší kontrolní úřad, vážení, nemá právo kontrolovat Českou televizi a Český rozhlas. A já jsem byl přesvědčen o tom, že to, co zjistila komise, ve které byl pan Foldyna a onen zmiňovaný poslanec, jehož jméno si nepamatuju, a zveřejnili to, takže ty dvě výroční zprávy za rok 17-18 parlament schválit nemůže a nesmí, protože tam jsou jasně vidět malé domy. Jsou tam, prokázalo se tam, že si tam pan Dvořák propaguje vlastní firmu, která na notabene ještě dělá pro jeho jím řízenou televizi. A takových případů je tam víc. A podívejme se, jak to dopadlo. Prvním přispěchali socani a vydali prohlášení, že Česká strana sociálně demokratická i přes výhrady výroční zprávy České televize za rok 2017 a 2018 schválí. A k tomu se přidali někteří poslanci z ANO. Já mám obavy, že se tam ta většina v té sněmovně najde, zpráva bude schválena a Česká veřejnoprávní televize a Český veřejnoprávní rozhlas budou dál sosat z našich peněženek, rozkrádat ty naše peníze, přihrávat si malé domů, zvyšovat si svoje vlastní majetky, ale hlavně budou nás okecávat, obelhávat, manipulovat. Zkrátka, budou opět jenom pro strany demobloku, té demožumpy. Zeptám se vás, jestli pak jste viděli, kolik bylo ve Polsku lidí na demonstraci proti migraci, proti Evropské unii? Neviděli, protože se o tom vůbec nemluvilo. Kolik bylo, ukazovali za to ale, demonstraci pár lidí, kteří na Polsku ve Varšavě, kteří demonstrovali proti straně Právo a spravedlnost Kaczyńského. Teď vyhrál volby suverénně, protože vyházel skorumpované soudce a to se Evropské komisie a těm eurohujerům nelíbí, že tam potřebují ty svý loutky. Tak to ukázali, ale tohle to neříkali. Ukazovali i demonstraci proti Orbánovi, protože pátá kolona je všude. U nás jsou to miliony chvilek a já nevím, různé neziskovky, Člověk v plísni a podobně a Lékaři bez hranic. Já nevím, co ještě. Takže jsou i v Maďarsku a v Polsku, tak ti ukazujou. Ale pak tam byla milionová demonstrace na podporu Orbána, ale to už neukázal. Takhle funguje Česká televize. A já se domnívám, že veřejnoprávní televize by takhle fungovat neměla. A ještě jeden poslední záležitost bych si s váma rád poradil, nebo bych vám rád oznámil, a to je, jak se šíří lži. Víte, podívejte se, jeden šílenec napsal, že prezident Zeman má rakovinu a do měsíce nebo do dvou zemře. A už se to šířilo sluníčkářema napříč internetem. Prezidentská kancelář na toho člověka dala žalobu, vyhrála ten spor a chce na něm nějaký 3 miliony
3 miliony korun jako satisfakce. A protože prezident Zeman od svého prvního dne od nástupu do funkce dává třetinu svého platu na úhradu, částečně na úhradu státního dluhu a částečně na charitativní akce, tak by tyto peníze od toho brněnského radního šly také na tyto účely, protože prezident Zeman je jediným prezidentem, prosím, kterým vůbec nejde o peníze. On je vysoka vždycky kašlal a kašle. On to několikrát říkal, když byl ještě na Vysočině, že mu stačí k večeři, když si dá chleba se sádlem nebo se stlačenkou a úplně mu to stačí. A já to zažil na vlastní kůži, když ještě co by předseda občanského fóra v 90. roce přijel k nám a já jsem tam objednával nějakou večeří, a protože tam byl celý odpoledne, tak aby se najet, tak jsme tam objednávali v tom hotelu nějakou večeři, abychom si neudělali ostudu, jenomže vedle v pivovaře, to je taková zahradní restaurace, se tam dělali zrovna prasečí hody. A chtěl jít tam a tam jsme si dali perdelačku a byli jsme oba dva spokojení, protože to má rád jak prezident, tak já, takže žádného gofogo prezident Zeman nikdy nebyl. Ale už to běželo po internetu. Nebo vymysleli si na Tomia Okamuru, že rozkrádá Úsvit, že vytuneloval Úsvit. Byly tam dvě trestní oznámení. Obě dvě trestní oznámení policie vyšetřovala a odložila, protože se ukázalo, že jsou nepravdivá, to mě z toho nedostal ani halíř, navíc do toho vrazil vlastní peníze. Ale to těmhletěm idiotům nevadí, aby tyhle ty lži nešířili po internetu dále. Já už jsem se dočet, že zase tuneluje SPD. Dokonce to říkal jeden aktivista, že on z toho má miliony měsíčně. Je to nesmysl. Stejné lži se dělají o každém, který se nehodí do krámu. A největší tragédie je, že se nehodí někteří lidé do krámu ani některým jiným lidem, kteří se také hlásí s alternativě. To znamená, alternativa jde proti alternativě. Je to neštěstí a jeden idiot, je to takový duševní tělesný mrzák, si tady o nás vymyslí strašný hámotiny, v životě nás neviděl, protože se nemůže zhejbat, sedí zavřený na křesle doma, ale vymýšlí si hámotiny v svobodném rádiu. A můžete to říkat, a přitom, kdyby se podíval na stránky třeba SPD, tak tam vidí naše studio, kde to tam Tomio dává. Tomáš Vandas to tam dává pravidelně. To jsou obrazy z našeho studia. Navíc sem chodí řada významných hostí a všichni vědí tedy, že to nevysíláme spolu rozpadlý garáže, jak to tenhle ten idiot furt tvrdí. A vymýšlí si o nás další a další lži a šíří to, ale nemá cenu se s nima hádat. Tyhle ti lidi totiž nechtějí nic jiného, než aby byli známí, aby se o nich hovořilo, aby byli důležití. Já vám řeknu případ. Já jsem kdysi jednou udělal pořad, kde jsem hovořil o té jedné novinářce, co dala i mě na seznam na intifádě, to znamená seznam protiislámsky smýšlejících lidí, kde mimo jiné je třeba i prezident Miloš Zeman. A tito lidé, že by byli potom zařazeni na seznam likvidačních osob. Já jsem o ní udělal pořad a místo, aby se tato holčina chytla za nos a řekla si, že je blbá, tak ona se s tím ještě vytahovala. Pojď, já jsem to potom četl. Podívejte, on mi ten kapal věnoval dokonce celý pořad. A tak o tom nebudu mluvit. Ale uvědomte si jednu věc. V Bibli já jsem nevěřící, ale v Bibli se tvrdí mnoho pravdy. A jedna ta pravda zní, podle ovoce poznáte zdravý strom. A vy poznáte podle naší práce nás, lidi, kteří tady ve svobodném rádiu fungujeme. A ty lži, úmyslné výmysly, nemá cenu na to reagovat. Nemá cenu se s tím bavit. A víte, ještě řeknu poslední věc. Zeptám se, víte, kdo je největší, akademická otázka, víte, kdo je největší nepřítel
Člověk, který se k vám chce vetřít, vy ho odmítnete pro neschopnost a on potom vás nenávidí až za hrob. Jsou to většinou lidé, jejichž ambice převyšují nejen jejich schopnosti, ale i inteligenci. A takovýto, já tomu říkám ambiciozní nuly, to jsou největší nepřátelé, protože ty se chtějí někam vecpat a když se tam nedostanou, protože to nemají, tak se budou vymýšlet lži, reprodukovat už vymýšlené lži dokola, protože nesnesou přesto, přes srdce nepřenesou, že oni takový géniové nebyli mezi nás přijati. Takže takhle to vážení je. A teď bych měl splním prosbu patriarchy Eliáše z byzantského patriarchátu. Poslal mi dopis a požádal mě, abych ho přečetl, takže to činím. Jmenuje se to Satisfakce Karlu Gotovi. Karla Gota národ miloval. Dnes se pro něho stal symbolem národních a rodinných hodnot proti vnucovaným genderovým modlám a protinárodní globalizaci. Všichni Gotovi příznivci toužili doprovodit ho na poslední cestě a demonstrovat průvodem přes Prahu svou vděčnost a lásku k němu. Bohužel nikoho ani nenapadlo, že by místo toho byl velikán národa potichu spálen a k pohřebnímu průvodu by ani nedošlo. Byl tím hluboce ukřivděn nejen zemřelý, ale i český národ, který miloval a pro který žil. Karel Gott obzvlášť v posledním období svého života formou, která byla národu blízká, svými písněmi pozvedl rodinné i životní hodnoty. Proto se obracím na všechny, kterým zůstala bolest v srdci a mají touhu manifestačně uctít památku Karla Gotta, aby se shromáždili 1. listopadu 2019, to je měsíc od jeho smrti, kolem poledne u jeho domu. Manifestační průvod pak ať pokračuje na Žofín, kde by mohl stát jeho památník. Je možné najít jiné vhodné místo, kde by mohl být pomník postaven. Národ si přeje, aby Karel Gott měl co nejdřív v Praze památník. Prvním krokem k tomu bude právě průvod, který bude určitou satisfakcí za to, že v den pohřbu žádný průvod nebyl. Na cílovém místě, na Žofíně, účastníci původu symbolicky zanechají velkou fotografii Karla Gotta do té doby, než zde bude stát socha. Její slavnostní odhalení, ať se stane národní slavností, se zdůrazněním národních a rodinných hodnot. Kéž by na tom místě až do té doby, dokud nebude pomník postaven, stále zněly jeho písně. Věřím, že se památník podaří zrealizovat rychle a že se zákulisním protinárodním silám nepodaří dílo překazit. Váš patriarcha Eliáš. Takže to bylo vše, co jsem vám dnes úvodem našeho pořadu chtěl říct. A teď, prosím, je možnost pro to, abyste volali, ptali se, telefonovali a psali SMSky. Teď, když už jsem řekl všechno, co jsem měl na srdci, tak teď je místo právě na vaše SMSky a vaše telefonáty. V podstatě já to tak dělám od samého začátku, co vysílám tento pořad. Tak tady máme první hovor, vemu ho. Dobrý večer, slyšíme se? No, halo, slyšíme se? A neslyšíme se, to je strašný tady to. Halo, slyšíme se? Tak podívejte se, zase jsem to zkoušel a ty pitomí telefony mi zase nejdou. Halo? Ne. Není to slyšet. Tak, teďka to něco píplo. Halo, slyšíme se? Ne. Ne, neslyšíme se. Nejde mi to. To tady byli opraváři, udělali mi to, šlo to dobře. Aniž bych na to šahal, tak to zase nejde. Tohle to je verk. Zkusím ještě jeden telefonát. Tak,
Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, už se slyšíme. Tak vidíte, tak to bylo nějakých to, už se slyšíme, to jsem rád. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím moc, Jarka z Polabí. Zdravím. Chtěla bych vás moc pozdravit po delší době, co jsem se odmlčela a měla bych takových pár bodíků. Jednak bych chtěla poděkovat za krásné setkání teďko na Velké Dobré, kde jsem zase byla. Dokonce tam byla se mnou moje kamarádka, kterou jsem tam získala taky a byla ráda a doslova cituji, že poznala inteligentní a chytré lidi. Takže to jsme rádi, ano. Strašně mě tam potěšilo, že nás tam bylo tak hrozně moc, protože když to bylo to předtím, tak tam ještě byly židle volné, teď se ještě židle nosily. Ano, přesně tak, ano. A překvapilo mě, co tam bylo malých lidí. Takže, jak jste tady říkal, o těch všech negativních věcech, domnívám se, že všechny ty pomluvy a takhle tyhle ty věci kolem, že spíš jakoby možná ještě nahrávají i jako vám, i SPD, i všem těm lidem, co to myslí dobře. A další věc k té Noře Fridrichové a České televizi. Já nesleduju ČT jedna taky jako vy, ale co mám ráda, tak se mi líbí tanec. Takže já se opravdu dívám na ten pořad Stardance. Mm-hmm. A ona teďkon vyletěla v prvním kole. Ano, to jsem četla, ano. Tak já navazuju na to a já jsem si četla diskuzi posluchačů, nebo spíš diváků a viděla jsem prostě, že opravdu ji nemají rádi. A ještě jsem manželovi říkala, hele, to je určitě kvůli tomu, že ji prostě nemají rádi, kvůli tomu, jak má to zpravodajství. Nemělo by to sice být, ale je to prostě odraz. A jenom tady cituju teď doslova do písmena. Namydlený blesk. Nora letěla jako namydlený blesk. Dokonce jsme doma bouchli šampáň, nic jiného se tato osoba nezaslouží. Za tu je jednostranou jedovatou jízlevou a nenávistnou publicistiku. A v tomhle tom duchu tady bylo těch komentářů celá fůra. Takže já si myslím, že pomalu v lidech se začíná jakoby obracet nějaký takový to ten zdravý selský rozum k dobrýmu. A myslím si, že ať se děje, co se děje. Takže ti lidi si začínají postupně uvědomovat, o co jde, pane Kapala. Nevím, možná, že je můj názor, ale byla bych ráda, kdyby k tomu tak bylo. Já se věřím tomu, že to paní Šárko je taky tak. Za prvé, už jo. Jsem to říkal, já jsem taky byl velice potěšen mladými, kteří přijeli na to setkání. Ano, ano. Za druhé, ti mladí mi píší hodně mailů. To je výborný. To je taky výborný. A za třetí, jsem rád, že jste přečetla tady to, protože ta Nora Fridrichová, aspoň tak, jak jsem četl, tak je opravdu nenávistný člověk, který plní ty. A víte, ono se ta osoba, osobnost, se to promítá ve všech sférách činnosti toho člověka. Takže i tady se to projevilo. Určitě. A těch takových těch komentářů, já nebudu říkat nenávistých, ale negativních, je tam opravdu hodně. Prošla jsem jako dost těch komentářů, ale opravdu tam bylo, asi by byl pan Okamura potěšený, protože on má rád, že jo, po vozovkách. No jistě, ano, ano. A poslední věc ještě k tomu Karlu Gottovi. Teď konce prostě se vynořili, že jo, všechny takový ty negativní věci, ohledně toho, co mu teď všichni vyčítají, myslím si, že kdyby drželi pusu, bude to úplně nejlepší, co by mohlo udělat, protože taková osobnost, jako byl on, tady se hned tak nenajde. Dlouho už taková nebude. A já už jsem vám říkala, že jsem kantorka, učím hudebku. A jak Karel Gott zemřel, tak já jsem prostě učím hudebku na druhém stupni a ve všech třídách jsem mu věnovala takovou jakoby jednu vzpomínkovou hodinu. A se svojí třídou jsem je poprosila svoje žáky, aby jsme za Karla Gotta drželi minutu ticha. A čekala jsem, co se stane, ale můžu vám říct, že během té minuty se nikdy neobjevil žádný úšklebek, nic, prostě ty děti opravdu koukaly a myslím si, že si to uvědomili, co se stalo, i když třeba ani ne tolik jako my, ale prostě věděli, že se něco takového hodně, hodně význačného stalo, spíš hodně smutného. A strašně se mi líbilo jedna citace, a tu jsem teda použila nakonec toho medailonku o tom Karlu Gottovi, kde tam bylo řečeno, a já jsem to použila, že Karla Gotta máme všichni ve svý DNA. Já zase, to je hezký, já jsem zase pronesl, že Karel Gott byl skutku umělcem národním, ale s malým N. To je pravda, určitě. Ano. Tak to jenom jsem vám tak chtěla jakoby říct své postřehy z té poslední doby a myslím si, že jakože Češi si to uvědomují, co se děje. Teď jsem dokonce slyšela ve zprávách, že ty výroční zprávy, že vlastně tam nic špatného není, že jo, jak jste říkal, že to vlastně, že SSD, že to jakoby zase, jakože to je v pořádku,
ale myslím si, že lidi si to začínají uvědomovat a že si to dlouho líbit nechají. A jsem ráda. Je to sice malý posun, ale zaplať pánbu za něj. Víte, oni taky Česká televize chystá přecházet zase na nějaký jiný systém televize a ty staré televize bez těch nějakých konvertorů zase nebudou fungovat a já jsem zvědav, takhle satelity, ty placené satelity, co si platí lidi, jako my máme satelit, tak ty to pojedou v té jede furt. Ale ty, co poslouchají normálně přes tu anténu, tak jsem zvědavý, kolik lidí už si nekoupí ten konvertor a přestane tu Českou televizi platit. Schválně budu sledovat a poprosím naše posluchače, aby mi o tom poreferovali, protože už jsem slyšel názory. No teďka z toho ještě nechám, ale oni jak to změní, tak já novou televizi kupovat nebudu a taky nebudu poslouchat. Ono mi to totiž ani hrát nebude. Aha, tak to vůbec nevím tohleto. Vidíte to. Mají přecházet na nějaký jiný systém zase. Aha. A ještě, pane Klapale, poslední věc, jak jsem si četla diskuze na tom Stardance, tak tam dokonce byl příspěvek, ale já si myslím, že to je legrace. Ale dneska už nevíte, co je legrace a co je vážně. Tak tam bylo napsáno, že Marion Fleisy pro demokracii bude chtít opakování dílu Kulitánu de Fredrichova. Takže myslím si, že to je legrace, ale ani bych se nedivila, kdyby to mysleli vážně. Asi tak. Asi tak. Já tím nevím skončím. Taky. Děkujem. Mějte tak se moc hezky. Mějte se hezky. Naschranou. Naschranou. Tak tady je, to je opravdu potvrzení toho, co jsem říkal. A jsem rád, že se najdou učitelé, kteří mají tento přístup a kteří vychovávají své děti k tomu, aby poznali hodnoty, opravdové hodnoty. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Lubor Pešek z Brna. Zdravím, zdravím. Tak, já chci pozdravit samozřejmě vás, ale hlavně i vaše posluchače, nebo respektive naše posluchači, naši rodinu. A mám pro vás velice pozitivní zprávu. Jestli si vzpomínáte, ještě v ten čtvrtek a v pátek, jak jsem na poslední chvíli agitoval ohledně toho sázení stromku, ano. Které plánovali do lice České republiky a které doopravdy hodně podporovalo SPD, tak můžu vám říct teda, že ta akce se navýsost povedla. Jo, jako říkám to tady všem. Dokonce pořadatelé byli dost v šoku, protože oni sami tady v Jihomoravském kraji říkali, že plánovali, že tam přijde tak 300-400 lidí. Aha. Proto taky nabízeli, že každý zase je 2-5 stromků a doufali, že se najde dost lidí. No, od desíti, kdy ta akce začala, tak od 10 do 11 tam už bylo přes 2000 lidí. Hlavně rodiny s dětmi doopravdy. Samí rodiče tam vedli malé děcka k tomu, ti byli úplně nadšení, ti strašně těšili, jak si zasadí stromek. Takže ta akce se naprosto povedla, bylo to perfektní a doopravdy prostě jde vidět, že ty lidi o to mají zájem, ale mají zájem o činy, ne o kecání typu Gréty. No, no. Takže doopravdy je to velice pozitivní zpráva. No a jinak další potom ještě bych měl pro vás takovou perličku, co se týče zase další věci, co se týče cenzury. Já jsem vám posílal mail ohledně té cenzury, abyste si to poslechlo. Nevím, jestli jste na to měl vůbec čas, no to asi ne, ale minimálně, když si ho najdete, tak si ho poslechněte. Je to velice zajímavé, jak Google určil slova, které se budou cenzurovat. To jsem měl otevřené, ano. No, a mezi ty slova patří třeba i vlastenec a tak dále, jo, jako katastrofa. No tak, jenom k té cenzuře. Tak Google teďka vycenzuroval kanál Politik TV a ten kanál, já už jsem ho zmiňoval i v pátek, to je kanál zaprvé, z kterého já jsem čerpal tehdy tu statistiku. A tento kanál byl cenzurovaný proto, protože dával veškeré reportáže z ČT1, veškeré reportáže z Barandova, z Novy, prostě veškeré reportáže, co kdy bylo o politice. A na rozdíl od archivu České televize, tak na tomto kanálu byly i uchovány pořady, které Česká televize ze svého archivu stahovala. Ano, jasně. Na rozdíl od takových kanálů, jako je TV Terra, které dělá úplně to samé, ale očividně tam dává jenom takové pořady, kde Kalousek, Topolánek, Schwarzenberg, prostě tady ty hnidy, kdy doopravdy oni září, kdy oni vypadají, že jsou nad věcí, vlíkání a tak dále. Od Okamury tam nenajdete skoro nic. Maximálně něco, co ho dehonestuje samozřejmě, nebo co ho zesměšňuje. Takže tyto kanály zůstávají.
a přitom dělají úplně to samé, akorát oni si vybírají jenom něco. Politik TV, ten tam dával naprosto všecko, nekompromisně. Nijak se tomu nevyjadřoval, nijak to nesestříhal, prostě jenom kvůli tomu ho zablokovali. Ale ostatní kanály, které dělají úplně to samé, ne. Protože ty jdou na ruku tady těmto mainstreamům. No přesně. Takže tak. Jenom, co se divíte, pane Lubore? No? Všichni, no, kdo chtějí být v podstatě objektivní, spravedlivý, tak vadí. Protože vadí všechno. To je demokracie podle sluníčkářů, podle eurohujerů, podle globalistů, protože Google je globalistická firma. Tak ti mají pravdu a demokracii jenom, když to tvrdí oni. Ale to, co řeknou něco jiného, někdo jiný, i když je to pravda, tak to je nepřípustné. Takže takhle jsme to dopracovali a já to vůbec nevidím rád. A proto se musíme snažit zkrátka dobře to dělat takovou tou gerilovou válkou. To znamená, že se to bude muset, nevím, nějakým způsobem někde objevit a zase to tam šířit mezi lidma. No, tady k tomuto, správně to říkáte, ale teďka musím potvrdit slova paní Šárky, která volala přede mnou. Ono tady toto, co oni se snaží dehonestovat vás, jak oni se snaží dehonestovat pana Okamuru a všechny, tak ono to má doopravdy, říká se tomu norimberský trichtýř, je to přesný opak. A doopravdy já to vidím, protože jsem aktivním uživatelem, už jsem to říkal několikrát na kanálu pana Okamury. Já to tam vidím, že hlavně díky, nebo ti, kteří tam nejvíc do něho rýpou, kteří se ho tam snaží zesměšnit, tak jediné už doopravdy, na co se zmůžou, Vitomio, debil, lže. Tím končí veškerá jejich debata. Neumí nic říct, prostě nedá se s nima vůbec mluvit a čím dál tím víc lidí tam jenom píše, že začíná podporovat pana Okamuru a dokonce už jsem tam viděl i několik návrhů, nebo návrhů názoru, že právě díky tomu, jak se chovají tady tyto hovada, tak tím spíš věří tomu Okamurovi, protože on se chová úplně jinak. Takže je jenom dobře, že oni to dělají a dělají to celou dobu a ti lidi, oni to vidí a oni už jim to fakt těchto volů spočítají, protože teďka už jim předvolební kepci nepomůžou. Oni se naprosto odkopávají a je to jenom dobře. No, takže jenom tady toto. Ještě bych měl potom dvě perličky a pak už dám prostor dalším volejcím a dalším posluchačům. Jednak líbil se mě, díval jsem se na poslaneckou sněmovnu. To už je podruhé a to mě docela jako, no, naštvalo. Ani nesklamalo. Jako, popravdě, já jsem tady popravdě čekal, ale překonali rekord. Drželi minutu ticha za pana Gotta. My jsme dodrželi celou minutu, jako popravdě já si myslím, že bychom dodrželi klidně na setkání Svobodného rádia Ideal, ale prostě doopravdy aspoň tu minutu. A já jsem si to stopoval, jde to vidět už vlastně nejde to vidět na záznamu, ale šlo to vidět na tom záznamu. Minuta ticha v poslanecké sněmovně znamená 13 sekund. Což teda byl pro mě teda absolutní teatr a rozhodně naštvalo, že aj pan Okamura to nedržel, mohl to dokončit do konce, ale tak jako, že ho tak nebude tam jediný, který tam bude stát, jak kůl v plotě. Dobrý. Takže to je jenom taková věc, jenom abyste věděli, jaké jsou počty v poslanecké sněmovně. Ono to potom všemu odpovídá. No a poslední, teďka to, co jste řekl, tak mě strašně potěšilo. Protože já jsem popravdě myslel, že i když si zvete pány biskupy, takže vy jste věřící. A o to jste opět, teďka zase jsem narostl respekt vůči vám, protože zase jste vy teďka svými činy dokázal, jaký vy jste svobodomyslný člověk. Vy jako nevěřící, tak stejně se tam zvete takovéto hosty a respektujete víru ostatních lidí. A naprosto vás za to uznávám. Zase jste dokázal, že vy tu svobodu berete doopravdy vážně. Takže kovou k dolu a zase další důvod, proč vás respektovat. Tak děkuju. Se mějte krásně. Já děkuji za vás, že jste. Mějte se krásně, zdravím všechny posluchače a doopravdy, já chci šířit optimismem a aspoň některé věci, hlavně to sázení stromku, tak to mě strašně potěšilo, že o to bylo veliký zájem. A Lisy České republiky budou dělat takovéto akce prý častějc. Takže to je informace pro vás, pro všechny. Pane, naschranou, ono jenom řeknu jednu věc, to sázení stromku je mnohem lepší, než keci nějaký Gréty, která ani neví, o čem hovoří. A co se týče toho, že tady máme ve Svobodném rádiu biskupy byzantského patriarchátu, tak ty tady máme, protože jsou to lidé, kterých si velice vážím. Já osobně tvrdím, že jsem agnostik.
Já nejsem ateista, ateista nevěří v nic, já věřím v člověka, v sílu člověka, takže jsem agnostik. Ale vážím si, neskutečně si vážím života, konání a názorů především biskupa Metoděje a Timoteje, protože to jsou lidé, kteří jsou, byť jsou to kněží, tak jsou to lidé, lidští a myslí na lidi. Oni cítí, že to své poslání jim dala ta vyšší moc, Bůh, oni tvrdí, a že pomáhají lidem. A já si takových lidí neskutečně vážím. Oni vědí, že mě nepřesvědčí a já si jich i za to vážím a mají tady u nás a vždycky tady budou u nás mít místo. Teď je mu další telefonát a pak už musím vzít také SMSky. Tak stište prosím rádio a můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapal, Standa z České Budějovice. Zdravím. Zdravím vás, zdravím všechny posluchače, teď volal před chvíli můj kamarád novej z Brna, to taky zdravím. Pane Kapal, já nepotěším, to neznamená, že ČT1, že budeme potřebovat ty extra boxy zase na to. To je změna frekvence pro všechny televize. Takže nevím, že vám nebude hrát ČT1, nebude hrát nic. Ne, já jsem nemyslel ČT1, já jsem myslel nic. Jo, takhle, tak to jsem špatně pochopil. Ne, já jsem myslel nic a že lidé, já jsem nemluvil ČT1. Já jsem s tím mluvil v souvislosti, že se to bude muset měnit a že spoustu lidí už psalo, že to nebude kupovat ani novou televizu, ani ty setoboxy, že zkrátka televizi zruší. Jo, takhle, tak to je v pořádku, tak to jsem si já to špatně pochopil. To je ale úplně jedno. Já jsem vás chtěl jenom říct, že já se dívám každý večer na politiku, na počítači a televize mě nezajímá. Ale co jsem tak posledoval, když se tady bavili o tom hospodaření v České televizi, tak jsem zjistil, že se vytvořilo strašně moc pořadů s minulou tématikou. Jako ze 60. let a jo. Poslední, co mělo jakou kvalitu, bylo Vyprávění. A bylo to zase z jiného úplně důvodu, proč to bylo tak dobrý. Ale když si vezmete, že tady ta dobová scéna, tak nakoupit kostýmy, nakoupit auta, propůjčit tohle to všechno, tam se uleje tolik peněz, že ten film slavný, který byl blbost, nehorázná, Tátova Volha, tak jsem říkal, že ta Volha, to pučení té Volhy, která byl jako veterán, tak jsem říkal, tak to je diamantová dneska. Jo. Na to se napsala taková faktura, že by se nám protočili oči, kolik jo, na tom viděl ten, co jí pronajal, jo, ty televizi. A takovýmhle způsobem se vyvádí peníze, ano, to je oficiálně možné, přes fakturaci nesmyslných filmů, jo, který nemají hlavu patu. To člověk, já když jsem to viděl, že na to chtěla vidět, tak jsem to stáhnul a bylo to otřes, nemělo to hlavu ani patu. Já jsem říkal, tak ten film stál raketu, ne? Samozřejmě, kdyby ukázali, kolik bylo za pronájem té Volhy, tak by se nám tak možná mohl mít dneska dva bavoráky za to ten člověk. Ale samozřejmě, že se to dělá systémem, jako to dělají poslanci, když se nominují do těch dozorčích rad, tak se mu tam přiklepne 900 tisíc a on z toho vidí tak možná 300 měsíčně a zbytek jde zase zpátky politické straně. Ano, to je jasný, tak to je. Jasný tunel, ne? Ty tunelujou, ráno, když se zbudí, tak vymýšlí nic jiného než tunel. Jak udělat tunel na něco? To už si zde otravuju. Ale jinak teda se vás chtě pozdravit, to je taková ta moje myšlenka o té české televizi, kterou nesnáším, to je tak jako český rádio. Tak si mějte hezky. Ty taky, díky, naschledanou. Tak já teď jemu telefon, SMSku. Zdravím, pane Kapale, nemohl by dát to pan Okamura trestní oznámení na poslance schvalující hospodaření ČT pro spoluúčast na špatném hospodaření, rozkrádání, zdraví, Fanda. Víte, pane Fando, ono to bylo těžké, protože na poslance můžete dát trestní oznámení jako na každého jiného, ale poslanecká sněmovna je musí zbavit imunity. A už můžete si vůbec představit, že by poslanecká sněmovna zbavila imunity vlastní poslance, že by hlasovali poslanci ANO a ČSSD a KSČM, tedy koalice, aby dali
teda zbavili imunity své vlastní kolegy. Je to naprostý nesmysl. To se, i kdyby se to stalo, tak by ta policie to hned odložila, protože to je naprosto nemyslitelné. Kapři si svůj hřebník přeci nevypustí. Tak další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia, rodinu Svobodného rádia. A já chci jenom odpovědět na celkově tadyhleto shrnutí i panu novému členovi do rodiny, že ono bude zlé a jediný, kdy my se spolu rozeznáme, je pohled očí do očí, protože tam je vidět ta pravda. A pokud se bavíte s člověkem, který ty oči má trošku jinak, než to vidíte vy, tak to bude rozhodovat právě v tom boji, který bude nastávat. Jo? A je potřeba prostě už dneska to nezamlčovat a říkat takovou pravdu, jako třeba Saver Veselý poslal ten seminář. Jasně. Takže je potřeba to řešit už prostě bez těch korektních věcí a říkat to na rovinu, že to nechceme. Nechceme imigraci, nechceme LGBT, nechceme tady ten gender do těch školek. Tečka. Je to potřeba, abychom to říkali. Musíme to ale, Pepo, říkat uvážlivě, protože ono to bude přetuhovat. Budeme si muset dávat velký pozor, abychom hovořili v intencích zákona, protože už, jak všichni víme, tady máme předsudečnou nenávist a Začalo to GDPR a pokračuje to, takže abychom nakonec nedopadli tak jako Němci, kteří už se bojí hovořit na ulici i se svými sousedy o tom a radši odcházejí, a když se o tom baví, tak lidem, doma. Já, vážený pane Kapale, já lidem nechci brát iluzi, ale jestli se nic nezačne dělat jako lidi, aby konečně sundali ty pitlíky z těch hlav, který mají nandaný z české televize, tak dopadneme jako v Katalánsku. Nás začnou zavírat za to. No ano, ale říkám, musíme burcovat lidi, ale musíme to dělat inteligentní formou, aby nás nezavřeli. Myslím, jako nevypnuli. Se za to zavírá. No, tak nás to bude čekat za chvilku. Tady já se ptám těm, to je otázka těm politikům, který nás poslouchají, tak se ptám, jako za chvilku se začnete nás tady zavírat, všechny tyhle lidi, kteří mají jiný pohled na svět. Jo? Oni by rádi. Oni by, pane Pepo, rádi. Ano. Jo? No, jenomže to nesmíme dát, to musíme bránit. Já vám řeknu jednu věc. Poslovně, každý člověk, já jsem na vesnici, co já zůžu, obyčejný člověk, zedník, jsem vyučený zedník, prostě, co já zmůžu, já jenom, co můžu dělat, roznášet letáky po schránkách a těm lidem to říkat. A to je dost? Žiju. Ale jo? to je dobrá věc. Takhle to má fungovat. Ale já jsem jediný, nebo možná ještě mi tady kamarád pomáhá, ale co? Jako jo, tak... Já vám to řeknu jinak, Pepo. Jak to bylo na začátku, když jsme začali poslouchat, ano, bude nás jeden, z toho vzniknou dva, tři, pět, deset, jak říkal pan Hašler, že jo? Hašler. Ale já jsem chtěl říct něco jiného. Víte, kdysi v 9. století přišli na Moravu dva. Jmenovali se Konstantin a Metoděj a hlásali pravdu. A byli dva. Jenom dva. Ten jeden se potom přejmenoval jako biskup na Cyrila, ale půstodně původně to byl Konstantin. A podívejte se, oni tu svoji pravdu nenásilnou formou, slušnou formou, že tam nebylo násilí, a oni ty lidi přesvědčili, a nejenom na Moravě. Jezdili se tam k ním pokřtít i čestí knížata, teda konkrétně kníže Bořivoj. A takhle se to musí dělat. Ne násilnou, ne arrogantní, sprostou, ale
takovou inteligentní formou to chce neustále hlásat a hlásat, jak se věci mají. A já říkám vlastencům teda, pane kapele, promiňte, že vám skáču do řeči, doporučuji vlastencům, kteří poslouchají Slovní rádio, najet třeba na pirátské diskuze a tam si říct svůj názor. Okamžitě máte minimálně 20 lidí na sobě, nandanej, a každý vám vás vlastně odsuzuje, jo. Ale jenom ať, za dvě věty. A to je jedno, jo, ale pak, když se to člověk třeba s nima se snaží řešit, tak tam je přesně viditelné to, co se tady říká, že oni jsou prostě vžití v tom jednom názoru, jsou v tom vychovaní a prostě oni nevidí nic, že by bylo něco jinak. Oni jsou v tom vychovaní. A to bude velký problém pro nás to jakoby těm lidem vysvětlit. Jim to vysvětlí opravdu až ten boj, no. Ten boj. Víte, pane Pepo, je to těžký, ale ono se říká taky, že jedna kapka nic neřeší. Ale když ty kapky budou neustále padat na kus dřeva, tak za chvilku tam, nebo na kámen, tak tam za chvilku udělají díru, jako v důlek. A oni tyhle ti, co jsou takhle řízený, co jsou v podstatě tak zhlouplí těm mainstreamem, tak oni se velmi rychle naučí chápat, naučí vidět věci, až to se dotkne jich. Až je nějaký, nemusím rovnou uříznout hlavu, ale až je nějaký okradec třeba takový, nebo až budou na ně agresivní. A že to sem přijde, na to vemte jet, už to je v Praze. No přijde, a tady ano, nakladně právě. Taky, už jsou agresivní. Už jich je tady dost a začíná být agresivní. A oni ty mladí honem rychle jim spadnou ty šupiny z očí. Ale já se jenom obávám, aby to nebylo pozdě. No a hlavně potom zase hlídat, protože tyhle ti lidé vůči penězů, vůči nabídky nějaký funkce vás zradí zase raz, dva, tři. Jo? No i když budou tady hlásat, že jdou k nám, že my jsme teda, že se probral a že ty to vidí, tak za pět, za deset let vás zradí tenhle člověk. Ale ne za pět, za deset let, za 14 dní, když dostane nějakou funkci a peníze, tak za 14 dní otočí. To je ano. Samozřejmě taky možné. Tak jo, Pepo, díky za zavolání. Tak jo, taky děkuju moc a lidi Svobodného rádia, zdravím rodinu a mějte krásný večer, dobrou noc. Dobrou noc. Tak já to tady musím tak vypnout a přečtu SMS-ku. Další SMS-ku. A nepřečtu, tady žádná není. Tak já přečtu tady jednu věc na mail. Představte si, co prohlásil pan Halík. Teď cituji. Modlím se za Zemana. Je na tom opravdu špatně. Patřím k elitě a nemůžu mlčet. Ocenili mě víc než Gota. Chápete, co říká Halík? On je elita a ocenili mě víc než Gota, že dostal od německého prezidenta vyznamenání. Německý Führer Adolf Hitler dával podobné vyznamenání i českému prezidentovi, protektorátnímu prezidentovi Emilu Háchovi. Takže vždycky se kolonizátorem nebo protektorem oceňují největší podržtaškové a vlez do prdelisté a zrádci národa. Zeman, který je čestný a drží se svých zásad, tak ten by tuto medaili, kdyby mu ji i býval byl nabízel prezident německý, tak by ji nepřijal. Za to tento člověk, Halík, tak on si myslí, že je oceněný víc než Gott. Kdyby teď zemřel Halík, tak jsem přesvědčen o tom, že tam nebude mít kromě těch svých nohsledů pár několika sluníčkářských ani nohu, ale vím, že by se v mnoha rodinách bouchalo šampaňský. Tak takhle by ho ocenili. To je jenom neskutečný. A teď já jim přečtu, co ten komentář. Tak se na to ďábelské, bezcharakterní, namyšlené prase, co aktivně kolaborovalo s komunistickým režimem,
který mu vytvořil falešnou identitu kněze, podívejte, drzost, samolibost a arogance toho samozvaného mesiáše nezná mezí. Neuvěřitelně pyšný, vzpupný nabob. Tohle, že je nějaký sluha boží, ale na každou svini už se vaří voda a ono dojde i na tuhle. Je tady napsáno a navíc na tom záznamu, když hovoří, tak neumí se koukat přímo do očí, neustále těká očima, což je známka špatného charakteru a špatného svědomí. Tak, tady jsem dostal další SMSky, to je od náhradní domobrany právě o té, tak to už jsem o tom hovořil, o té pořadu 168. Tak tady jsem dostal článek o tom, jak se u nás usazují a začínají usazovat migranti. Tak Babiš se písní Českou republikou jako bezpečnou zemí. Tak mému telefon, dobrý večer. Já dobrý večer, nejí. Tady Honza z Mainzu. Zdravíme. Já, pan Kapal jste. Ano, jsem. Jsem, už strašně dlouho jsem. Entschuldigung. Já, pane Kapal, moc mě těší, že můžu s vámi mluvit, ale já něco bych chtěl, něco jiného říct. Já vás znám asi tak 3 měsíce a vždycky se mě těším na vás skoro každý den, že vás můžu poslouchat, ale už něco se mi několikrát stalo, jako třeba dneska, kdy jsem si říkal, nemusím být někdy zavolat, se zeptat, co v tom může být. A dneska už je to asi po čtvrtý, co se mi za poslední dobu stalo, že jak dneska, jak vaše dáma, paní Sonja s tím Martinem skončili, tak za 4 sekundy to se u mě vyplo. A spadne to. A až teprve teď, když ten pán Petr Pavel nebo ze severních Čech nebo odkud, když mluvil, tak se to zase samo zaplo. Mm-hmm. Já vám poradím. Někdy se stane, když se přepíná z jednoho studia do druhého, takže ty vysílací streamy spadnou. A ten počítač má snahu to podržet. Jestli se vám to stane, tak normálně restartujte ten počítač a ono vám to naskočí a bude to hrát normálně. Aha, no jo, ne, a za dneska jsem to neskoušel. Ale minule jsem to zkoušel vypnout, zapnout a zase něco jiného jsem nezapnul a potom zase vás. A dostal jsem vás až v noci, až tedy jako druhý den. Když ten počítač vypnete a zapnete, tak na těch našich stránkách tam je pořád ta chyba. Musíte ten počítač restartovat. Když si tam skočíte na to menu, tak tam je restart. A když to restartujete, tak tím v podstatě tu smyčku takovou, tu závadu, která se tam stane, tak tu odstraníte a už to hraje normálně. A je to otázka, já nevím, 3 minut. No, nebudu to sledovat. Ale když už jsem u toho nepovídání tady, tak bych vám, nechci vás moc dlouho nezdržovat, ale chtěl bych vám říct teda, že vaše čtení večer, co čtete třeba teď v sobotu, v neděli, včera, to jsou takový nádherný čerby. Já vás hrozně rád poslouchám. A já víte, že jsem myslel asi před 2 měsíci, že jste Zdeněk Štěpánek. Já ho totiž neznám, ale to byl český národní umělec. Ano. Já jsem dostal od něho pár záznamů, když čte knížky, a ten čte knížky opravdu, to je nádhera. A když jsem vás slyšel, tedy já jsem myslel, že je to Štěpánek, jo? Ale pak jsem se nějak říkal, to přeci není Štěpánek, to musí být, tak mě to. A potom jsem si říkal,
To musíte být vy. A tak jsem to začal zkoumat a zjistil jsem, že jsem to po určité době, že jste to vy. Ale vy máte nádherný knížky, vybíráte a nádherný básnický přednes. Teda to se musí říct. Vy máte básnický přednes. A děkuju. Jinak to nedělí, tak tam mám nejdřív o těch 18 hodin, to jsou ty cykly, to je populárně naučný, kde se zabývám spíš tou historií, protože jim mluju. A teď tam to jsou moje věci, ty si musím já připravit. Třeba teďka dělám ty křížové výpravy, je to velice zajímavý. No a potom tam je ta knížka Aleše Přichystala, to je taky velmi důležitý. No a mám už, až přečtu tu dočtu knížku, tak tady mám další skvělou budoucí od Petra Hampla. No a každý úterý a čtvrtek nebo pátek podle potřeby, tak odpoledne od 5 hodin čtu s fantastickou humoristickou knížku Bohatýrská trilogie, protože jsem přesvědčen o tom, že v současné takové nelehké době trochu toho humoru prvorepublikového, takového toho excelentního, noblesního humoru, že je zapotřebí. Takže to čtu taky moc rád, tu knížku. Mně je to jedno, co čtete, protože všechno, co jsem doposavat slyšel, tak to rozvírá, poslouchám. Tak děkuju. Podškrtnu to, jak se to říká. Jasně. Podškrtnu to. To by bylo asi všechno jinak. Takže díky. Do té politiky se moc nemůžu. Já vám ale poradím jednu věc. Já mám na našich stránkách si můžete objednat. Namluvil jsem autorské čtení, namluvil jsem dvě své vlastní knížky. Jedna se jmenuje Osud legionáře a je to o mém dědovi, co zažil za první i druhé války. A ta druhá knížka je z mýho dětství a z mýho okolí dětství, jmenuje se to Ten klukovský svět. A tyto knížky si můžete objednat v audiopodobě a pustit si mě, kdykoliv budete mít chuť, protože to vám přijde na počítač. To je dobrý, to udělám. Podívejte se na stránky naše, tam to určitě je uvedeno. Jakým způsobem se to objednává? No, jinak vám moc děkuju a přeju vám a vašim spolupracovníkům všechno nejlepší. No. Děkujeme. Děkujeme. Nejlepší. A poslouchejte nás i nadále. Rád. Já vždycky, mě vadí jenom, že sobotu nevysílá. Ale já vám to samozřejmě přeju. Někdy musíte mít volno. Ale teďka se už chystá další náš kolega, který bude mít i v sobotu večer živý vysílání, takže i v sobotu bude živé vysílání. A jak je to s tím, že jsem si teď vzpomněl na to, jak je to s tím panem ten Vyšehrad? Matějka. Pan Pavel Matějka u nás skončil, protože šel do předčasného důchodu. Tak asi má nějaké jiné aktivity, ale bude tady u nás myslím, že začne 2. listopadu, Ivan Votava, který už má teď tady nekorektní komentáře, vždycky večer po 9. hodině, tam má ty své nekorektní komentáře, jsou skvělý, tak ten bude vysílat živě, bude právě vysílat i v sobotu, aby vyplnil to jediný den, kdy já si potřebuju taky udělat jeden den bez vysílání. Vás poslouchám s paní Soňou nejlépe. Děkujeme. No. Jinak vám přeji hezký večer a mějte se hezky. Vy taky. A zase jednou naslyšenou. Naslyšenou. Čus. Tak. To byl telefonát z Německa. Tak tady máme SMS-ku. Tady to je jenom hezký večer, pane Kapale. Pane Vladimíre, tak děkuju vám taky, pane Vucký. Tak teď vemu ten telefonát, co se tady snažil dovolat, tak zatím nejde, tak vemu další SMS-ku. Zdravím do studia ze semináře o financování ČT vyplynulo,
že hospodaření ČT šetří policie České republiky, protože byly zjištěny závažné nedostatky. Myslím si, že zvednout ruku pro takové zprávy je v rozporu s dobrými mravy proti lidem, kteří musí platit poplatky a nemohou nic. Píše paní Hana z jižních Čech. Tak já jsem, jestli to je skutečně pravda, že to šetří policie, tak to bych jedině přivítal, protože tam to je opravdu na vyšetřování, ale uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Já se totiž velmi obávám, že ti koaliční poslanci, že to opravdu schválí a uvidíme, jak to se to vyvrbí. Tak mám tady další SMS-ku. Když máte málo SMS-ek, tak se zeptám, čím dál, tím víc slýchávám glosy na Kalouska. Lidi nejenže zapomínají, ale dokonce popírají, co má tahle hmota. Všechno na svědomí. Měl byste žaludek udělat někdy pořád o tom bastardovi? Ideálně s odkazy na fakta, nesmí se na ně zapomenout. On nesmí utéci. S pozdravem nespodobuje Luboš Pešek z Brna. Já už jsem o Kalouskovi pořád měl, ale najde se to na internetu, někde ne na internetu, na archivu. Tak další telefonát, dobrý večer. Haló? Ano, slyšíme. Ano, slyšíme. Dobrý večer, Marek. Pane Kapale, chtěl jsem reagovat na řeč. Tak, a ono se to vyplo. Tak jestli nás pan Marek poslouchá, tak zavolíte znova, protože se to nějakým způsobem to vypadlo. Ty mi to líto. Tak, zajímavím do studia, vy mu stali si SMS-ku. Ze semináře o... Takhle, ano. Viděl jste, pane Kapale, to video? Myslíte, že zprávy projdou, nebo se najde většina odvážných poslanců a zprávy ještě tak neschválí? Děkuji za odpověď vaše zprávy názor Hana z jižních Čech. Já jsem už na to odpovídal. Já se opravdu obávám, že to ty poslanci schválí. Tak tady další SMS-ku vemu. Hezký večer, pane Vladimír, a všem posluchačům Svobodného rádia. Teď jsem byl velmi překvapen, a to velmi, v hojnosti přítomných účastníků na stazu Svobodného rádia ve Velké Dobré. Pro mě to byl nezapomenutelný zážitek. Chtěl bych touto cestou pozdravit i paní vedoucí z restaurace Velká Dobrá, která nám vše perfektně připravila. S pozdravem a přáním hezkého večera vám, pane Vladimír, a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Děkujeme, Leoši, a já musím poděkovat vám, že jste osobně opravdu hodně pomohl, protože já jsem musel tam být už na tu 11. hodinu, protože jsme si tam chtěli s lidma popovídat. Já jsem byl velice potěšen tou účastí, že jsme museli dokonce donášet i ty židle další, že jsem museli donášet, já jsem to nedělal. A znova opakuji, bylo tam hodně mladých, ale hlavně vážení, já jsem hovořil potom ještě druhý den, jsem volal všem ostatním, kdo tam byli, ty naši hosté, a všichni doslova a do písmene do jednoho o tom setkání hovořili v superlativech. Takže tak teď je mu ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tak na to druhé se to chlapne. Marek, já jsem si jenom reagovat na... Ono to předtím nějak vypadlo. Přesně, takže dokončím myšlenku. Jo, povídejte. Chci reagovat na slova pana Pepy, kde říká, že obyčejný zedník. Já jsem obyčejný komerční inženýr, jen 85, a hluboce se klaním před tím, co dělám. A vám, pane Kapole, děkuji za výborný přednes knihy trilogie Bátýrská, ano. Kterou jsem četl, když mi bylo tak 14, 75, takže děkuji a nashledanou. Děkuji, nashledanou. Já jsem ji dostal ke jmeninám, je tam věnování od mého obce, když mi bylo taky 14 let, ale o 2 roky později. Takže díky za uznání. Tak já ještě bych chtěl říct k tomu našemu srazu, že všichni ti hosté naši, co tam byli, ti, kteří tam byli poprvně především, tak byli hovořili o tom superlativech, a dokonce mi Tomio říkal, který tam byl poprvé, že si neuměl vůbec představit, jak suprová akce to je,
a že tady se bude snažit tam být už od teďka po každé. Jirka Kouza totéž, naprosto skvělý. No a o generálovi Blažkovi, ten už to říkal hned poprvé a tentokrát mi říkal, že to bylo ještě lepší, takže si myslím, že už je taky náš. A kdo tam byl, no, nepočítám ty stále naše hosty. Ivánka, Kratochvíla, Lenku Procházkovou, to už bereme spíš jako když jsou naši, než jako hosté. No, kdo, no ale on, i Tomáš Vanda si tady taky jako doma, to je, oni jsou všichni dobrý, jsou to všichni naši přátelé a jsme rádi, že se jim to líbilo. No a dokonce docent Valenčík, tak ten tam byl poprvé, vzal tam i manželku a když jsme se loučili, tak on říkal, že se to líbilo i manželce moc a to je co říct. Takže říkám, neměli jsme jedinou negativní reakci na celou tu naši akci. Opravdu neměli. Tak. Další. Jo, ty židle jsem nosil já, tak to mě zaměstnala paní vedoucí restaurace, Leoš. Já vím, já jsem tě vám taky, Leošku, děkoval za to, že jste tam pomáhal nosit ty židle. A ne, protože já jsem si toho ani nevšiml, ale říkala mi to Soňa. Takže za to ještě jednou díky. Tak já se podívám teď na další. Tady jsem dostal mail, že představte si, že BIS tvrdí, že Rusko představuje pro nás, jako pro stát, dlouhodobou hrozbu a islám jen krátkodobou. Mají pravdu ti ořeši, tady píšou. No tak já nevím, co by nás Rusko teď, jako jak by nás ohrožovalo. Rusko nemá zájem o takový prdítko, jako je Česká republika, která má méně obyvatel než jejich Moskva. A tak proč by pro nás bylo hrozbou? Ale islám, to tady zřejmě ty lidé, kteří tam jsou v tom BIS, tak neznají naprosto historii, protože by museli vědět, že jakmile islám něco schvátí, podobně jako peklo, tak už to nikdy nenavrátí. Podívejme se na to, zrovna teď dělám ten cyklus křížové výpravy a zatímco první křížová výprava dobila nějaká území, která původně byla křesťanská, pak je muslimové schramstli, vytlačili křesťany, vybili je, no a křižáci v první výpravě to dobili zpátky, tak při té druhé výpravě už nedobili vůbec nic. No a když to vememe, tak to bylo v tom 11. 12. století a od té doby celou tu oblast islám drží pevně. A já jenom pro zajímavost řeknu jednu věc. Já se rád koukám na historické věci a historická videa a tak dále. A na americkém serveru jsem viděl historické fotografie Turecka z doby, když tam byl prezidentem otec Turků, Mustafa Kefal, zvaný Atatürk, to znamená otec Turků Atatürk. Turecko v té době bylo sekulárním státem, vážení. Ještě v 69. roce tam byly ženy, které tam nechodily v těch zahalený. Byly tam dokonce časopisy, na kterých byly jejich turecké herečky vyfoceny v plavkách, bez zakrytí a v plavkách i dokonce i v bikinách. Ten časopis se jmenoval SES. S-E-S. A já nevím, byl to turecký časopis, jak se to čte, turecký umím. A byly tam fotky i z těch měst. Bylo to naprosto podobné, jako to bylo v Iránu Šáha Rezi Pahlavího, který byl sekulárním státem, a jako to bylo v Sýrii i za otce, i za současného Bašára Asáda. To je taky sekulární stát. A podívejte se, co se z těchto států, z Iránu, stalo tou jejich revolucí, kterou vedl Ajatolláh Chomejný,
a pokračuje jenom Chamenejí. Kdyby tam šla žena, jako jsem tam viděl fotky z toho Teheránu, jak tam šla ta dívka v kraťasech a v tričku, jakým kýlku bez rukávu po ulici normálně, dneska by tam ukamenovali. Takže tady vidíme, co islám dovede a jaký islám, když se utrne ze řetězu, jaký je. A oni tady budou tvrdit, tihleti zločinci, že islám je zlem anebo hrozbou krátkodobou. Ať se podívá, v kterém století islám dobil pravoslavnou Anatolii. Bylo to, prosím, pěkně v 11. století. Máme 21. století a 10 století tam islám trvá. Pěkně krátkodobý nebezpečí, že? Tak podívám se na další SMS-ku. Dobrý večer, rodina Svobodného rádia. Byl jsem v Brně na semináři doktora Hampla a profesora Staňka. Získal jsem osobně telefonický kontakt na pana Staňka a po krátkém rozhovoru by byl ochoten vystoupit v našem rádiu. Pokud to bude pro vás zajímavé, pošlu vám kontakt. Drahoslav Duraj Branec, Jižní Morava, člen rodiny Svobodného rádia. Tady by mělo být. Takže, pane Jaroslave, Drahoslave, kontakt na pana profesora Petra Staňka mám už 2 roky. Dvakrát jsem byl s ním domluven na termínu pořadu. Poprvé to nevyšlo, nebyl tady v České republice. Po druhé jsem mu řekl, ať si vybere termín ten, kdy bude chtít, ať mi řekne hotel, ve kterém bude, a já, že tam pro něj přijedu, přivezu ho do studia, odvezu zase po vysílání a samozřejmě po nějakém pohoštění a tak dále. Domluvil jsem se s panem profesorem Staňkem, protože já jsem byl na jeho semináři asi 4krát, že mu den předem zavolám a že se upřesní hodina, protože já jsem chtěl mít rezervu časovou, abych to neměl na knap, tak že se domluvíme přesně na hodinu. Já jsem mu volal týden. Předem jsem mu volal raději každý den několikrát týden. Protože jsem věděl, že v tom týdnu pan profesor Staněk má být v Praze. Telefon vyzváněl, nikdo ho nevzal. Já jsem považoval za normální, že když jsem mu dal svoje telefonní číslo a jméno, že si ho tam prý uložil i ze jménem, takže zavolá zpátky a řekne, nebo napíše SMS-ku, že nemá čas a takovéhle věci. Zkrátka a dobře. Ještě v den toho vysílání jsem mu volal snad 10krát, 30krát. SMSky jsem psal a to už i předtím. Nic, bez odezvy. Bez odezvy. Hotelové hale nečekal, nevím, kde byl. Zkrátka a dobře, vůbec se mi pan profesor Staněk neozval. Takže, pane Drahoslave, já telefon na pana Staňka mám, ale víte, já řeknu to úplně na rovinu. Já jsem strašně tolerantní člověk. Chápu, když mi někdo zavolá, hele, mě to nevychází, já mám mezi tím něco, to, tak se ženu někoho rychle, někoho jiného, stalo se mi to několikrát. Ale jestliže na mě týden někdo kašle, i když jsme se předtím domlouvali, já už mu volat nebudu. Nehledě na to, že všechny poslední 3, které, co jsem já viděl, ty diskuzní nebo ty přednášky pana profesora Staňka byly všechny o jednom. Slyšel jsem to v Litoměřicích, slyšel jsem to někde jinde, ještě jsme byli ve Štětí, byl 2krát, takže 4 dokonce jsme slyšeli. Všechny byly stejné. Takže díky, ale tak vemu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Ivana Kanýhemová. Já vás zdravím. Velmi se omlouvám, že jsem nemohla dorazit na Sraz Svobodného rádia, já jsem to řekla Ivance, protože jsem ji měla původně odvést. Prostě seděla jsem na školení a když jsem se snažila z něj vyvázat, tak mi bylo předem řečeno, že když zmeškám 60%, že to bylo víkendové školení, takže prostě mě to nepodepíšou. Jasný, takže to je jasný. Bohužel jsem se nemohla zúčastnit a pevně doufám, že na jaře to vyjde.
A já jsem se jenom chtěla trošku vrátit asi k tomu, co říkal pan Lubor Pešek. Protože vás poslouchám, samozřejmě, poslouchala jsem i celý minulý týden a vím, že jste měli problémy jak s panem docentem Konvičkou, tak prostě s ostatními s vysíláním. Chtěla jsem jenom upozornit, že všechna alternativní média, to znamená třeba Slovenská infovojna, Slovenský svobodný vysílač, i teda Český svobodný vysílač a podobné, hlásí problémy s tím, že jim zrušili přímé vysílání na YouTube. Norbert Lichtner dokonce říkal, že musel hluboce řešit, aby ho aspoň nechal na YouTube v archivu, pardon, omlouvám se, a že prostě probíhá v současné době skutečně těžký útok na alternativní média a zakazování a prostě snaha je úplně vyšachovat z toho veřejného prostoru. Takže spoustu pořadů je skutečně možné potom poslouchat pouze z toho archivu. Jenom na tohle jsem teda chtěla veškeré posluchače upozornit. Tak my máme, paní Ivano, my to zaprvé máme koupené docela silné ochranné prvky, že se k nám to dostanou, ale samozřejmě oni mají daleko víc peněz, daleko víc technických možností, ale my jsme tady měli problém i s technikou, že jsme tady museli mít zvukaře, protože tady ty techniky, oni i když se to někdy zblázní, ty programy v tom, takže nám to museli seštelovávat a zaplať pámu, že to teďka funguje. Já vím, že jste na to upozorňoval, pane Kapole, ale prostě všeobecně ty výpadky různé, prapodivné a obvykle právě, když se kdekoliv mluví o nějakém žhavém tématu, tak si myslím, že je to takové docela prapodivné. Ano, ono, a to je ještě jinak. No, ano. My tady máme ukazatel, když nám to tady vyhodějí, my tady máme ukazatel na to, ale jak jsme se dozvěděli od těch techniků, oni nás nemusí rušit tady ve vysílacím prostoru nebo v vysílací stanici, ano. Ale oni můžou rušit přenosové signály na různých místech světa a republiky a tam těm lidem to padá, i když nám to tady jede normálně. Nám se kolikrát stává, že nám volají nebo píší lidi, že jim to tam u nich vypadává, je to rušené a nám to tady běží normálně a z jiné strany nám říkají, ale nám to taky jde normálně. Tak jsem se ptal, jak je to možné a oni můžou rušit jakýkoliv vysílací uzel, protože to jde přes moc a moc tisíc vysílacích nějakých uzlů prej a oni můžou rušit jednotlivé ty uzly, takže to ani my nemusíme vidět a těm lidem k vám, k posluchačům se to nedostane. Že tam je to rušené. Přesně tak, takže asi jako výzva, aby i když prostě jste v oblasti, kde je to rušené a podobně, tak aby to lidi nevzdávali a doposlechli si pořád klidně prostě z archivu a podobně, že jo, protože prostě tohle to jsou soustředěné útoky na tu alternativu a jak víme, tak nám přituhuje a je to čím dál tím horší. Ano, je to čím dál tím horší. Takže já přeju hodně úspěchů. Já vám taky. Ve vaší práci a těším se na shledanou. Já taky, na shledanou. Na shledanou. Tak je. Tady nám to už zase bručilo, tak já se podívám. Ne. Je tady další SMSka. Dobrý večer, co říkáte na to, že pan prezident Zeman chce vyznamenat Václava Klause? Děkuji, Josef H. Kolín. Víte, já už jsem to říkal několikrát. Tak řeknu to takhle. Václav Klaus dělal řadu let v prominentním prognostickém ústavu. Miloš Zeman tam dělal krátkou dobu taky, než ho vyhodili, protože on se jim tam zkrátka nehodil, ale znají se. A samozřejmě, že se znají a samozřejmě, že spolu umí spolupracovat, což bylo vidět na tehdy velmi velmi sluníčkáři napadané opoziční smlouvě, i když taková opoziční smlouva je docela často běžná, například ve státech, kde mají duální systém, kde jsou dvě hlavní politické strany, které se střídají a většinou to tak je, že když ta strana vyhraje, tak ta druhá ji toleruje,
protože ví, že třeba příští volební období to bude naopak. Takže asi možná proto. Jinak osobně, co se mě týče, tak já Václava Klause nikdy nevolil, nikdy bych ho nevolil a nikdy ho volit nebudu. A dávám mu za vinu, že on nás připravil o tou privatizaci o šílené peníze. A teď, že hovoří, co se týče Evropské unie, tak, jak hovoří a tak, jak hovoříme my, tak to za prvého nic nestojí a za druhý si myslím, že tím si jenom připravuje půdu na svou prezidentskou kandidaturu, protože podle naší ústavy a legislativy není pravda, že prezident smí být jenom dvě volební období a pak už do konce života ne. To je podobně jako v Rusku, že když tam udělá přestávku, takže tam může být znova. Ale já jsem přesvědčen, že já bych ho nemohl volit zkrátka. A nesouhlasím s tím, aby ho prezident Zeman vyznamenal. Je to jeho ale právo, jeho věc. Já ho zkrátka prezidenta, ex-prezidenta Klause nemusím. Takže nemám z toho radost, že ho chce prezident Zeman, že ho chce vyznamenat. Nemám z toho žádnou radost. Tak další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale. Na Rusko mají nějaké kyberútoky. Je to ode dneška na ČT. Asi na odvedení pozornosti od Líbie. Od Sýrie. Líbila se mi ze záznamu řeč od plic pana Vandase z 12.10. Jinak bývá klidný. Nevím, zda jde o pravdivou informaci, ale u chorvatské hranice je prý rušno. Zdraví Iva. Ano, to máte pravdu, taky máme tu informaci, že se tam valí se tam na Chorvaty strašná spousta těch migrantů z Bosny a nevím, jak to tam ti Chorvati ustojí, oni s tím mají problémy i Srbové a podle ministra vnitra Německa Seehofera, tak se obávají, že ještě do konce roku by měla přijít vlna migrace větší než v roce 2015 a 2016. Takže já doufám, že budou na tom moři takové veliké bouře neustále, že ti migranti si nebudou riskovat plavat ani těch 5 kilometrů od břehu na těch člunech, než je tam pro ně přijedou ty neziskovkářské lodi. Ale o to, že na Rusko jsou kyberútoky, já jsem o tom přesvědčen už delší dobu a nejenom na Rusko, ale vemte si, jenom to, jak je zajímavé, jak skoro současně byly ohromné lesní požáry napříč celou zeměkoulí. Byly v ruské Tajze, v Brazílii deštné pralesy, v Austrálii, v Africe to hořelo, v Americe to hořelo. Tedy v Jižní Americe dále. A já jsem potom četl někde, že existují ty moderní vesmírné zbraně, které dokážou z vesmíru třeba ten les zapálit. Tak nevím, jestli to nebylo jenom takové testování, co to všechno dovede, nevím, ale je to podivné. Já nechci tady rozvíjet konspirační teorie, ale jenom řeknu, že čas od času se stane, že při nějaké bouřce se zapálí prales anebo les velký, ale já jsem četl, že na té Sibiři byly tři ohniska toho požáru. Na brazilském pralese deštném, tak tam byly dvě, nejdřív hořela Pampa, potom někde jinde zase ten prales. Je to takové podivné všechno. A tak bych se nedivil ani těm kyberútokům, protože v podstatě ta třetí světová válka v tom kyberprostoru už tady funguje mezi Ruskem a Amerikou a Evropskou unií už podle mého názoru několik let. A je to vidět na ty názory. Podívejte se Biska. Rusko je trvalá hrozba, islám je hrozba dočasná. To může říct jenom idiot. Takže a jinak Tomáš Vandas většinou mluví razantně, a já ho považuji za jednoho z našich vůbec nejlepších rétorů. Bohužel, ta nálepka na jeho dělnické straně, tak ta tam drží. Víte,
Ono starý řecký nebo latinský přísloví, teda myslím římský, říkalo, tvrdilo, Římané to tvrdili, myslím, že to říkal Cicero, že slova lehce vyklouznou z úst, ale dovnitř je zpátky nedostaneš ani párem bolů. A já si to parafrázuju na pomluvu. Pomluva se strašně rychle přilepí, ale ani párem bolů ji potom neodtrhneš. A to je ta velká smůla, protože já jsem pozorně přečítal nebo pročítal program Dělnické strany sociální spravedlnosti a nic nacistického, neonacistického, rasistického jsem tam nenašel. Takže nevím. Ale ta nálepka vznikla, když se jí báli, když se jen tak nedostala asi před třema volebníma obdobíma do Evropského parlamentu. Tam získali, já nevím, asi pod 4%, tak dostali strach a před našimi parlamentními volbami tam byl ten zákaz té strany a takový, takže se jich báli. Tak vezmu další SMS-ku. Abych to vystřídal, ta je delší. Dobrý večer vám, pane Kapal, i všem posluchačům. V prvé řadě chci poděkovat za strast Rodiny svobodného rádia, který byl naprosto skvělý. A pokud se nic nepokazí, určitě bych přijel i na jarní sraz. A teď dotaz. Od minulého týdne je v mainstreamu plno článku o prezidentově zdraví a jeho pobytu v nemocnici. Blíží se 17. listopad a já mám obavy, že se chystá na pana prezidenta něco mimořádně velkého a opravdu hnusného. A tyto články to mají ještě umocnit. Možná se chystají ho zbavit svéprávnosti nebo něco podobného. Jaký na toto máte názor? Doufám, že se nic takového nepodaří, ale je vidět, jak už bijí všichni na poplach. Už se jim provalilo i do mainstreamu chování ČT i celé rady, do toho všeho se blíží Istanbulská úmluva, krajské volby a mnoho dalších. Už kopou okolo sebe a jdou přes mrtvoly. Myslím si, že už jsou zahnáni do kouta, ale ještě budou určitě agresivnější, víc a víc. Co myslíte? Děkuji, posluchač Michal z Moravy. Tak já to beru od začátku. Tak ano, něco se chystá, oni to už ohlásili na 16. listopadu, to ohlásil ten Henleinovský klučina, teda on se oblíká jako Hitlerjugend, takže ne Henleinovský jako Hitlerjugend a on o sebe říká, že ze Sudet. No a protože Sudety byly Henleinovský název, český historický název to vůbec nebyl, ani etymologický název to nebyl, to je čistě německý název a vychází Sudety od německého Süddeutsche, to znamená jižní Německo. A tak ten člověk říká, že ze Sudet, tak pro toho já ho řadím k Hitlerjugend a taky chodí tak oblíkaný. Tak ten už to hlásil na 16. listopadu. A věřte tomu, že on je natolik dobře placen, že se bude pokusit, aby to stálo za to. Na druhou stranu, já se přesvědčen o tom, že to, že pan prezident Zeman byl teď na tom rekondičním pobytu v nemocnici, takže to je právě proto, aby byla zveřejněna oficiální zpráva o jeho zdraví, aby bylo v podstatě dopředu znehodnocena veškerá snaha ho ze zdravotního stavu, a to ať fyzického nebo mentálního, zbavit prezidentování. Já si myslím, že prezident Zeman je velmi dobrý šachista, myslí na několik tahů dopředu a že to udělal velmi a velmi dobře, že to načasoval právě takhle, ale on to udělal ještě z jednoho prostého důvodu, protože 28. října bude mít velmi, velmi tvrdý program. Takže to bylo k tomu prezidentovi. Další o tom, že by se zbavil své právnosti, tak to si můžou zkoušet, ale všichni, kdo poslouchají prezidentova slova, tak vidějí a slyší hlavně, že mu to myslí, takže své právní určitě je. A zaplať pán Bůh za pořady,
s Jaromírem Soukupem, protože tam ho člověk může vidět každý týden a slyšet, a to je tak velký dobrý počin, protože oni, kdyby nebyl vůbec vidět a v mainstreamové české televizi by tam by ho nedali, tak by si mohli vymyslet cokoliv. Ale tady ho národ vidí a může vidět každý týden a vidí, jak na tom je. Takže já jsem přesvědčen o tom, že se jim ten pokus odstranit ho nepodaří. Stejně jako se jim nepodařil pokus odstranit Andreje Babiše. Tak Pepo, máte ještě něco? Mám ještě na závěr posluchačů Svobodného rádia. Já jsem osobně přestal, bavím se o mý osobě, přestal koukat na českou televizi v roce 2011. V roce 2012 díky internetu jsem shledl videa, který dneska už dobrých 5 let neexistuje. A to mě utvrdilo v tom, až kolem 31 let, to mi tak bylo v tom roce 2011, bylo 31 let, tak jsem si uvědomil, že jsem Slovan, jsem vlastenec, jsem pro rodinu. Tyhle ty tři věci základní mý lidskýho práva mi nikdo neveme. A ty jejich zákony dodržovat nebudu. Říkám to osobně a za sebe. A od začátku, co jsem začal poslouchat Svobodný rádio, říkal, že jsem přítel Ruské federace a jsem členem SPD. A to se nezmění, co já budu tady chodit. Děkuju moc a přeju pevné nervy a krásnou noc mého rádia. Děkujeme, Pepo, přejeme taky dobrou noc a jsme rádi, že ve vás máme takového opravdu, řekl bych, pravověrného vlastence a Slovana. Tak já se podívám ještě na jednu věc a to je, vážení, jestli jste se všimli, jak se snaží mainstream poštvat mezi sebe generace. Já jsem nedávno četl, a já tady mám právě kvůli tomu mail, jak se mainstream opíral do řidičů starší generace na základě toho, co říkala paní Jourová a ještě to říkala nějaká takováhle slepka, že by měli lidé nad 65 let přijít o řidičáky a že by se jim paní Jourová zase tvrdila, že by se jim měli sebrat počítače. Skutku demokrati jak vyšití. A já jsem viděl potom statistiky a zjistilo se, že seniori, tedy lidé nad 65 let, spáchali jenom asi 5% dopravních nehod a lidé do 25 let 17%. Nejvíc procent nehod dělají řidiči a řidičky samozřejmě, pak to bylo ještě rozdělené, ale řidiči a řidičky od 25 do 40 let. Protože už si myslí, že jsou mistři světa a jezdí tak podle toho. A tady poslal jeden pan lékař, právník, napsal dopis právě na to, jak se chce, a on to dokonce řekl někdo z toho oddělení BESIPu, že ti staří řidiči jsou nebezpeční. Pravdou je, že ti starší řidiči jezdí pomalej. To je pravda. Oni tam, kde třeba jedou na dálnici, jedou 110, 120, můžou jet 130, 135. To je sice pravda, možná hody nejedou ani tou 110. Mnohdy jezdí i po těch vedlejších silnicích ne 90, ale 70. Já teda nejezdím pomalu, já jezdím podle předpisů, ale vždycky na hraně, tak protože mám rád svížnou jízdu, ne, neriskuju, já jsem vlastní viny neměl dopravní, no, měl jsem jednu, vlastní viny jsem měl jednu jedinou dopravní nehodu a to bylo asi v roce 71 nebo 2, že jsem dostal smyk a vrazil jsem do baráku. A ještě to bylo na silnici, která bylo vedro a na silnici, která se dělala večer asfaltem a do toho vedra začalo pršet, to znamená, že ta mastnota, protože oni to balili do nafty,
ten, tu obalovací, tu směs, ten asfalt, takže se to klouzalo, protože se nám skončili v té zdi asi 3 auta. A od té doby jsem neměl nic. Takže tady to čtu. Seniori zavinili v roce 2018 vážení necelých 5% nehod. V roce 2014 jenom 3,5% nehod. V experti z ministerstva dopravy zapomněli vzít v úvahu, ale že mezi roky 2014 až 2018 se zvýšil počet seniorů cirka o 120 tisíc osob na úkor neseniorů. To znamená, že jestliže o 120 tisíc lidí seniorů víc jezdí, no tak ze 3,5%, o těch 1,5% nehod se navýší právě kvůli těm číslům těch lidí. Tak, dokonce oni tam tvrdili, že by směli jezdit jenom na některých vyznačených silnicích, anebo jen ve svým kraji. A to je přeci, to je v podstatě proti lidským právům a listině práva svobod. A teď si vemte, že oni dali seniorům, kteří si zapomenou třeba o 2 dny prodloužit lékařské potvrzení, protože každé 2 roky musíme mít lékařské potvrzení. A když na to náhodou zapomenete a oni vás chytnou, tak dostanu jako senior 25 tisíc korun pokuty. A těm policajtům a správním úředníkům je úplně jedno, že bych jim to druhý den přinesl, že jsem v pořádku. To je schválně. Jo? Je to likvidační tohleto. Takže a ti seniori starší 65, těch je 1 366 920, zavinili 5238 nehod. To znamená, že výpočet nehodovosti řidičů seniorů je jedna řidičem seniorem zaviněná nehoda připadá na 260,9 řidičů seniorů. To znamená, 261 řidičů jezdí již dobře a jeden udělá nehodu. Jo, a takže bez rozdílu věku, no zkrátka a dobře, seniori mají menší nehodovost, než mají ti mladí. A tady to je jenom snaha, vážení přátelé, poštvat mezi sebe proti seniorům, poštvat ty mladé. A řeknu vám 2 důvody. Člověk, který je v seniorském věku, prožil svůj život a pokud to nebyl totální imbecil, tak ten život pozoroval a bral si z toho ponaučení. Pokud ten senior zrovna není imbecil, tak si pamatuje, jak se žilo dříve a jak se žije dnes. A to je to, co jim vadí. Protože ti mladí, ti dnešní 20-letí, tak ty, když se tam řekne něco o minulém režimu, tak si myslí, že jsme žili v zemljankách, že jsme jezdili na kolhoběžkách ze dřeva a že jsme tady, aby jsme neumřeli, takže jsme tady jedli kořínky a zabíjeli snad ježky, protože jsou úplně pitomí. A věřej všemu, co jim teďka ten mainstream napovídá. Když to nám, starším lidem, kteří máme něco za sebou a slouží nám paměť, tak my jsme kritičtí. A teď řeknu poslední větu. Nejvíce kritickou skupinou obyvatel České republiky vůči současnému režimu jsou lidé 60+. Já si myslím, že tady je ten důvod, proč paní Jourová, Besip a další nás, seniory, chtějí odstavit. Oni mají z nás totiž strach. Tak, vážení přátelé, já si myslím, že to bylo pro dnešek už dost. Já se s vámi loučím a upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady opět bude námořní kapitán 2. třídy Vladimír Stadler a budeme se bavit nejenom o těch tankerech, zadržování pod jinými vlajkami a tak dále, ale budeme se bavit o jeho zkušenostech z Donbasu a pak jsem zvědav, co nám řekne o tom, protože vylez na nějaký vysokánský kopec v Himalaji. Takže o tom sem si budeme povídat zítra. Dneska se s vámi loučím a přeji vám, ať se vám další pořady Svobodného rádia dnes
i zítra a příští nech líbí. Ze studia Beta, dobrou noc.